Teď. No, OK. No, a jdu však i tam. Vyhná, ještě prvé. Dělej, Ríšo. Umyte, jeďte, umyte. Buďte blízko u sebe. Ještě něco? On teď něco ukazuje. Ještě je vaše lice? No. Právě vaše lice. No nechci. Máš ještě něco? Thank you.
skupina Okinawa. Představí ESA populární vrby, ale od příštího roku vždy na závěr sezony to bude pořád soutěžní. Takže se budou udělovat i ceny. Dneska je to v podstatě pouze pro vás, pro vaše divácké oko, pro pobavení. Tak tedy mi dovolte, abych nezdržoval a mezi námi přivítal... dva zpěváky, kteří se v podstatě stali bombou současné populární hudby u nás. Oba dva jsou ze Slovenska. Darinka Rulincová a Petr Nováč. Yeah! Darinka Rulincová a Petr Nováč. V klubu Heden. Kdo to čekal? Schválně krásně nerozumný, starý má ten bláznou, jsme aprílové děti, daj takému lžu viac než kýmí, pojď to s nami zkusí. Prírodné děti, pak vystříhni za znudných světou, pojď to s nami zkusit. A prírodné děti, na ozaj, děkujem pěkně, Darinka Rolincová, Marcela Nosková, Petr Nať, Martin Hrdinka. A teď zpěvák, který patří v poslední době v diskotékových klubech a nejenom v Praze, mezi ty velmi oblíbené imie. Oh, jmenuje se Mahil, obráceně... Lima! Zasvívá a zaspívá svůj, nebo nabídne vám svůj superhit s názvem Only for Love. Lima! Zatleskáme a poděkujeme Limanovi! A pak jsme hledali muziky
Mimochodem, včera jste měli možnost vidět jí v televizi a dneska tady na vlastní očička. Trochu nám tady přisvěcují kamarádi, oni natáčejí video, takže se budeme moci také v Edenu někdy dívat na video. Nicméně, mezi námi dneska, dobrý večer, Nena Kerner! Meine Damen und Herren, das ist Nena Kerner. Thank you.